číslo přerušení, startovní číslo 20. Jakub Král, dívám se do výsledku, páté místo, absolutně vynikající výsledek. Já jsem se, a dopředu se Kubovi omlouvám, díval jsem se tak podvědomě někde na začátek druhé desítky, tam někde se vás čekal, takže omlouvám se za zaplnění a gratuluji k vynikajícím výsledku. Prostě ten materiál už není nejnovější. Materiál je starý, prostě bohužel. Dobře, že na to závodění to potřebuje asi, jak bych to řekl, možná novější materiál, aby se mohlo jít takzvaně do materiálu, to znamená dávat to tam. Pro spolujezdce taky nejlepší výsledek pro Marka Provičku. Ano, přesně tak, jak říkal Kuba, v podstatě jsme spokojení. Celý rok jsme se potýkali s nějakými technickými problémy, ale nebyly to velký problémy, kolikrát to prostě bylo tady odstoupení na závadě za pár korun. Ale třeba v Krumlově jsme měli prostě problém s převodovkou, kde jsme ujeli 100 metrů, převodovka se roztrhla, tak bohužel museli jsme jít citarli. Dobře, děkujeme za to zhrnutí sezóny a ještě jednou potles, protože ten výsledek je opravdu vynikající. To tam vydáme občas posádky právě té kategorie Pohár 2+. Po té havárie na poslední zkoušce, dokud se nebude...